Vídejte u dalšího dílu podcastu do života e-mailu. Mým dnešním hostem je samostatný advokát Josef Bátrla. A Josefe, díky, že si přijal pozvání do našeho dalšího dílu. A dneska se vidíme, protože 6. ledna přijde v platnost, nebo vejde v platnost, takzvaná tlačítková novela. A možná hned první věc, co to vůbec znamená, nebo proč se jmenuje tlačítková novela? Díky, Ondro, moc za pozvání a úvod. Uh, v skutku se tady setkáváme v tento krásný předvánoční čas, a bychom se pobavili o něčem, co je novela zákona o ochraně spotřebitele a v podstatě občanského zákonníku. No a, a ta otázka, proč se vlastně týhle novele říká tlačítková, někomu přišlo v té chvíli jako dobrý nápad to spojit s jednou z těch povinností, která v podstatě nebo kterou ta novela přináší. A to je právě povinnost spočívající v úpravě, respektive v nějaké jako. Definování nějakého závěrečného tlačítka, kterým se vlastně ukončuje nákup prostřednictvím internetu na nějakém e-shopu, které by nově mělo mít nějaké jako pevnější parametry. V podstatě by na něm mělo být explicitně uvedeno závazně objednat, po případě nějaký jako jiný jiný text, který, který nějakým způsobem dokládá nebo dává tomu spotřebiteli najevo, že v okamžiku, co klikne na to tlačítko, tak skutečně dochází k uzavření nějaké kupní smlouvy, po případě jakékoliv další smlouvy, s tím, že má prostě povinnost poté za to zboží či službu zaplatit. Takže v zásadě je to takový buzzword a nějakým způsobem se to uchytilo. Byť, jak si sám naznačil, tři novela určitě ním mnohem lépe a už někteří z mých kolegů tomu tak, také říkají tak ono se to úplně nabízí, ale chápu, že v době, kdy ta novela vznikala, tak ještě nevěděl asi nikdo, že zrovna na třikrále krále vyjde v platnost, takže... Ono ve skutečnosti to bylo velmi dramatické, protože, protože ono do, do, určitého okamžiku skoro nikdo nevěděl, kdy ta novela bude účinná. Dokonce existoval scénář, byť ne úplně jako zpětně velmi pravděpodobný, že by ta novela začala platit ještě před Vánoci, to znamená ještě v tomto, v tomto roce. Ten důvod spočívá v tom, že vlastně ta novela je navázaná technicky na ve sbírce zákonů. A byla tam samozřejmě daná nějaká lhuta, 30 denní lhuta. Nicméně v celém tom legislativním procesu nejsou ty kroky úplně přesně zafixovány, co se týče, co se týče času. To znamená, čekalo se, že až se k tomu vyjádří Senát, respektive až, až to podepíše prezident, prezident to zase musí, nebo následně se to ještě musí odeslat že do té sbírky. Tím pádem je to všechno takové jako klouzavé data, a v podstatě, v podstatě je tomu velmi krátce, co jsme se vlastně dozvěděli, že to bude tedy, nebo velmi krátce, byl to vlastně uh, téměř první týden v, v prosinci, kdy jsme se dozvěděli, že už nás to teda samozřejmě před Vánoci nepotká a že ten termín je toho 6. ledna. Takže já to je jen taková zajímavost na okraj. Já se ještě vrátím k tomu tlačítku. Mm -hmm. To znamená, že to, co dneska velmi často vidím na e-shopech, když si něco objednávám a je tam prostě takový to tlačítko dokončit anebo objednat, mm -hmm. tak to už nestačí. No, je to, je to velmi dobrá otázka. Uh... Ten zákon v podstatě neříká přímo, nebo respektive on to říká, že bychom měli používat nějaký jako předem daný text, ale zároveň tam nechá otevřené, otevřená dvířka pro to, aby ten text samozřejmě nějakým způsobem ladil k nějakému našemu brandu nebo nějakému jako marketingovému vyjádření. A je lepší se na to dívat spíše z toho, druhého, z toho druhého směru, jestli to, jak aktuálně máme nastavený ten, ten objednávkový proces, respektive toho jeho završení, tak nemusí vzbuzovat nějaké dojmy, po případě spíš nějaké nějaké jako, úplně jako nevyžádané situace, kdy ten spotřebitel by si myslel, že skutečně tu smlouvu neuzavírá a pak by mohl být překvapený. Ono, uh, dobrý je si říct, jaký vlastně následky jsou spojený s tím, když to tlačítko nemá tu zákonem danou formu nebo respektive ten text, uh, poněvadž ten zákon na to vlastně navazuje nějakou neplatnost té smlouvy. To znamená, pokud máte špatné tlačítko, mohlo by to znamenat to, že prostě ta, ta smlouva, kterou jste uzavřeli na základě toho tlačítka, bude neplatná, ale to pouze za předpokladu, že se té smlouvy nedovolá ten samotný spotřebitel. Jo, takže ono, v zásadě ten důvod, proč se něco, něco takového zavádí, je, je nějaká jako předvídatelnost na straně toho spotřebitele, který jako mnohdy se snaží, a, a to je jako use case, který vlastně ta novela taky do jisté míry pokrývá. To jsou třeba náklady na, na dopravu, kde, kde máme jako povinnosti uvádět vlastně v podstatě co nejdřív, záhy v tom v objednávkovém procesu, jako jaké budou vlastně ty náklady s tím spojené. Poněvadž mnoho spotřebitelů může postupovat tak, že prostě si to naklikají v tom košíku a, a chcou se dostat nějaké té finální ceně aby prostě jako věděli, jaký jsou tam ty náklady spojený s dodávkou, s platbou nebo s čímkoliv dalším. A můžou to udělat třeba na čtyřech takových dalších e-shopech a v jeden okamžik prostě kliknou na tlačítko, uh, protože si prostě jako myslí, že to ještě není to finální dokončení, uh, protože tam není něco v tom slova smyslu, prostě opravdu jako na, na beton prostě to chce. A můžu, může z toho být takzvané mrzeníčko. takže z tohohle, z tohohle pohledu ale je to třeba jako use case, který jako napadá mě. Jo, nemusí to nutně úplně, úplně být to, to, to nejhlavnější. Ale je dobrý vlastně vůbec nad celou tou novelou přemešet tak, jako že má nějakým způsobem zlepšit postavení toho spotřebitele. A nějakým způsobem je nebo obecně dobré tu novelu brát jako. Já strašně nemám rád, že někdo řekne, že nějakou změnu je potřeba brát jako příležitost. A, ale v tomhle případě bych to skoro i řekl, protože hm, spoustu věcí se, se díky té novele vyjasní, spoustu věcí se narovná, a troufám si říct, že díky tomu zpřehlednění, které která ta novela vlastně přináší, tak by se třeba mohlo dojít k nějakému omezení těch, těch nepříjemných situací při reklamacích, při různých sporech a podobně. A tak když se na tu novelu podíváme úplně jako z nadhledu. Tak co jsou takový ty za tebe nejzásadnější věci, které se mění, které ti třeba udělaly radost v té hmm. novele? Ty jo. Uh, co mi udělalo radost? To je hrozně dobrá otázka pro jakýkoliv advokáta, protože v okamžiku, když se jako mění právní předpis, tak s tím většinou jako moc radostí spojených nemáš, protože se musíš učit nové věci. Uh, ale zároveň je to tvoje práce, takže vlastně to děláš s radostí. Takže, uh, takže vlastně mám radost, že ta novela vůbec přišla. Ale, ale já osobně. Co, co mě tam jako je co, co je, co je podle mě jako super, je to, že se do jisté míry jako vyjasňují některé věci, kde, kde dřív prostě byly pochybnosti. Ať už jsme řešili nějaké reklamace, ať už jsme řešili otázky spojené s tím, jak mají vypadat konkrétně ty všeobecné obchodní podmínky, ať už jsme řešili situace, kdy se řešilo, na co ten spotřebitel má právo nebo nemá právo. A nad čím jsem jako hodně uvažoval a do jisté míry je to jako kontroverzní, je to, že ten. Ta dosavatní právní práva obsahuje spoustu různých jako ujednání, co by v těch obchodních podmínkách mělo být a co by v nich být třeba jako nemělo. Dřív se tomu říkalo zakázaná ujednání, dnes už se tomu říká nějaké zneužívající ujednání. A dřív jako nebyla tam úplně ta vymahatelnost toho práva úplně jako taková. Jo? Takže tím byly jako docela byti ti podnikatelé, kteří vlastně se snažili to dělat jako vždycky dobře, ale pak jako po očku se vždycky dívali vedle a říkali, ty ale prostě proč, proč tady ten velký e-shop, desátý největší e-shop, prostě to dělá takhle a, a vy nás nutíte to dělat jako takhle. Jo, a říkám no tak, že právo to tak jako chce. No a co se stane, když jako to neuděláme? No tak ta vymahatelnost je tam to jako trošku slabší. No a to vlastně ta novela by dneska už měla trošku jako víc narovnat, protože, protože vlastně se do jisté míry významně rozšiřuje to portfolio těch sankcí, které, nebo respektive těch ustanovení, které může třeba sankcionovat Čojka, Česká obchodní inspekce. A, a už to nebude úplně jako o tom, že, že prostě dokud na nás nepřijdou, tak, tak, je to jako fakt jako všechno dobrý. Ale, ale, už, už to prostředí se třeba začne tím jako víc kultivovat. A to, to je jako jedna část té radosti a druhá část radosti je to, že, že nebo radosti, no. Takže že prostě se relativně jako vyjasňují některé otázky, které byly v tomhle ohledu takové jako palčivý. Jo. Typicky takový jako situace, kdy se snaží uh, nějaké jako uh, jak to říct, no, nepoctivý podnikatel se snaží prostě uh, nějakým způsobem jako lépe prodávat svoje zboží nějakou jako zakázanou praktikou. A mezi ty zakázané praktiky jako stoprocentně jsou takový ty jako umělý navyšování těch slev, jo, takový to jako nafukování prostě těch tý ceny, za který se to prodávalo prostě před tou slevou, byť potom vlastně v nějakém jako časovém horizontu člověk zjistil, že vlastně se ta cena vůbec jako, respektive, že se posunula jenom uměle, jenom tak, aby prostě to vypadalo, že ta sleva je jako ohromná, jo, nebo, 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 typicky prostě jako e-shopy, které mohou být drahé a, mají úplně jako skvělé recenze od, prostě od, potřebitelů, kteří jsou prostě třeba neexistující. No a to je něco, co ta novela vlastně Dneska už by měla, nebo dneska ne, ale, ale 6. první už by potom mělo jako řešit, řešit trochu lépe. OK, tak když se teď možná zastavíme u té ceny, protože to mi přijde jako zajímavý. A, a pak i ta druhá věc, a to jsou reference, protože jsou to podle mě dvě takové klíčovější věci, které se fakt dotýkají úplně jako všech. Minimálně jako v tom světě e-commerce. Tak co je ta novela, která odráží právě to. Ty slevy a to, že ukazují, jaká byla cena předtím, jaká byla cena teď a, a, a jsou tam nějaký nový specifika. Uh, jasně, uh, právě že jo, uh, a relativně bych řekl i významný, hmm, když si vezmeme prvně asi ty slevy, protože tam mě to přijde jako velmi jednoduchý, tak uh, u těch slev se vlastně jako vždycky řešilo to, co jsem zmínil, jako je ten hlavní jako nešvar, takový to umělý navyšování prostě té ceny. Uh, aby potom ta slevněná částka vypadala prostě jako větší. Jo? respektive, aby ta sleva na tom zboží vypadala jako větší. Takže nějaký, nějaký podnikatel prostě prodával zboží za tisícovku, pak si říkal, ty brďo, Black Friday, Vánoce nebo cokoliv, zvednu to na 2000 a prásknu tam 50 nebo jakoukoliv prostě slevu, která mě zrovna přijde, jako že, že, je vhodná, tak aby ta finální částka vypadala tak nějak jako hezky. A třeba tam i nějaká jako reálná sleva byla, že to nebude tisícovka, ale bude to 999, ale zároveň to prostě zvedne na ty 2000, aby to tak nějak jako uměle vypadalo. No a to je něco, co prostě ten spotřebitel ne vždycky je schopen odhadnout. Jo? Zajímáno v situaci, kdy prostě třeba už má ten košík plný a teď už jako jede prostě takový to, uh, jako Chtěl bych říct, že to nikdo nedělá, ale teď o Vánocích je to asi jako jasný. A prostě máte plný košík, že dárky. Teď samozřejmě máte ještě někoho, komu pro koho ten dárek nemáte, tak co uděláte? prostě kliknete na slevy, podíváte se, prostě necháte si vyfiltrovat to zboží podle slev, kliknete na největší slevu, která tam je a díváte se prostě jako na to zboží, že? A prostě vidíte, jo, to je 70% sleva, no tak pro, já jsem chtěl říct pro tchýni, pro tchýni dobrý, ale, ale já mám svou moc rád, takže bych to určitě neřekl, ale prostě pro kohokoliv, koho nemáte rádi, tak prostě je to, je to super, ta, ta sleva. No a ono to tak právě jako nemusí být, že? No takže z toho důvodu se v podstatě se v podstatě zavádí, zavádí do jisté míry novinka v tom, že ten, ten, podnikatel je povinen uvádět nějakou referenční cenu. Je to nějaká cena, je to nejnižší cena, za kterou se vlastně to zboží prodávalo v nějakých posledních 30 dnech. A je to právě z toho důvodu, aby prostě ten spotřebitel viděl, kolik ta reálná sleva je a prostě byl schopen si prostě jako uvědomit a říct si, aha, takže za posledních 30 dní prostě to zboží se prodávalo tady za tuhle cenu a teď zároveň oni ukazují tady tuhle tu cenu jako tu slevněnou. A má jako představu o tom, že prostě jako nekupuje zboží, které opravdu bylo jako uh, slevněné, ale dělá to prostě s nějakým jako vědomím. Jsou tam samozřejmě, je to nějaké základní pravidlo. Základní pravidlo je uvádět prostě tady těchto těch, jako, uh, uh, tu cenu za těch 30 dní. Z toho samozřejmě existují nějaké drobnější výjimky nebo drobnější situace, kdy se to uplatní nebo to pravidlo uplatňuje trošičku jinak. Typicky třeba vyloučený nebo není potřeba tohle to úplně řešit, uh, pokud někdo nechce dobrovolně, tak třeba u nějakých jako zboží, které jako podlehá nějaké rychlé zkáze, ať už se bavíme o nějakých prostě základních jako potravinách, které s nějakou jako trvanlivostí, která je do jisté míry jako samozřejmě jako omezená, tak samozřejmě v okamžiku, kdy řešíte výkup, nákup, prodej, rajčat nebo něčeho takového, kde ta cena může nějakým způsobem jako kolísat, tak by bylo jako v tomto ohledu to jako těžké vůbec vlastně jako sledovat. Ale ten zákon to tam primárně ani jako nepředvídá, že by tam ta povinnost byla. A pak samozřejmě jsou různé situace, kdy dochází třeba k nějakému postupnému snižování těch těch slev, že to prostě jako od začátku do konce nějaká slevová akce, kde se ví, že prostě to, ta sleva bude se zvyšovat a ta cena vlastně jako snižovat a, a, a podobně. Jo, takže, a tohle je třeba jedna z těch věcí, která, která jako samozřejmě člověk si to jako virtuálně uh, spojí s nějak jako s tím e-shopem, ale vlastně si člověk musí jako uvědomit, že, že, ta propagace nebo ten marketing nebo to, jakým způsobem my vlastně komunikujeme s těma zákazníkama, je mnohem, uh, mnohem širší. No a v té chvíli vlastně se vracíme k, k, podtitulu nebo k titulu vlastně tohodle, tohodle, podcastu, protože, protože v okamžiku, kdy my budeme nějakým způsobem posílat nějaký newslettery, kde se budeme s tou cenou prostě nějak jako vypořádávat, tak by měla být jako, je potřeba dát si prostě jako na to pozor jo? a prostě dát tam tu slevu, která by, která by, měla mít, která by tam skutečně jako měla být. Na druhou stranu, uh, hodně často teďka jsem se potkával prostě s různými jako argumenty a názory, protože samozřejmě ten jako představa, že vlastně ty e-shopy uvádějí cenu a u toho dávají prostě jenom slevu a takhle to dělají všichni je, je jako relativně jako dost milná. Každý ten e-shop se snaží přijít trošičku s nějakou jako jinou taktikou, jak tu cenu, neříkám vohnout, ale jak to pro toho spotřebitele udělat jako hezčí a ať jsou to právě takový ty jako slevový kupony, jo, který prostě si člověk jako nějak nikterak nezaslouží, ale prostě tam na něj čekají. A dokonce na ně čekají takže už jsou přímo u toho objednávkového formuláře a dokonce tak, že když kliknete na ten formulář, tak ani nemáte, respektive na to přímo to tlačítko, tak nemusíte ani překopírovávat ten, ten slevový kód třeba, jo, ale, ale a, a, a podobně a... No a to jsou ty situace, kdy se to jako snažíme tam najít nějakou jako cestu. Na druhou stranu zákon o ochraně spotřebitele si dokáže jako poradit s jakýmkoliv takovým jako by uh, třeba blíže neurčeným nebo ne, nezafixovaným v zákoně jednáním, který prostě se snaží uh, něco tomu spotřebiteli vtlačit nějakou prostě zakázanou nekalou prostě obchodní jako praktikou. Jo, takže ono potom ty diskuze o tom, jestli tohle ještě v pohodě nebo tohle ještě nebo tohle už není v pohodě, jsou dost jako Uh, nikdy, jak to říct, nikdy opomíjí to, že to, že prostě vyřešíme tady tohletu tu konkrétní podmínku, která se týká té referenční ceny, a budeme se to snažit nějak jako vohnout a vyhnout se tomu, ještě jako neznamená, že nás to nedožene potom někde jako jinde dál. Hele, to, co se teďka říkal s těma slivýma kódama, mě úplně teď docela klo, jsem kupoval tiskárnu domů, mm -hmm. a kupoval jsem ji teda na Alze mm -hmm. a rovnou u toho bylo, že s tím slevovým kódem a byl tam rovnou napsaný u toho zboží ten slevový kód, mm -hmm. uh, to budu mít jako levnější. Mm -hmm. To je věc, která už taky nepůjde, nebo je to něco uh, právě to, aby při, přivedl k tomu, tím, jak to teď říkal, že už. Jo, tak to jsem vedle, hrozně rád, že jsem vedle toho tlačítka už je něco napsáný, mm -hmm. napsáno, nebo hned už, když na to kliknu, ani nemusím žádný slovový kód mm -hmm. zadávat. Mm -hmm. A pak ještě druhá věc, a to bylo, že když. Uh, je tam nějaký jako cashback udělaný, mm -hmm. to znamená, že dostává ta tiskárna nějaké jako peníze mm -hmm. a když ji asi někde zaregistruju, takže mi vrátí nějaký peníze v nějakém jako voucheru, což mm. byl taky jako zajímavý a, postup, mm. jak, jak vlastně docílit toho, že za něco ještě do konce ta tiskárna bude jako levnější, ale zároveň se v té komunikaci s tím hodně pracovalo. Nebylo to, že mm. až někdy. Ale v té komunikaci se hodně pracovalo s tím, že jednak mám nějakou uslevu. A vedle toho ještě, když udělám u Epsonu nějakou aktivitu, tak dostanu nějakou, mm -hmm. nějaký cashback zpátky. Mm -hmm, mm -hmm. To je skvělý dotaz, Na který jsem mi hrozně chtěl odpovídat. Uh, uh, když začnu od konce, u toho cashbacku tam asi bude jako hodně záležet a je to jedno právě jako z těch, z těch, jako taktik, se kterou se teďka poslední dobu jako setkávám, kdy se spoustu těch prodejců snaží to řešit přes nějaký jako věrnostní program a snažíš se jako s tím jako něco udělat. Ale co se týče vlastně toho prvního use caseu, já to jako úplně nechci hodnotit, protože je to jako relativně dost konkrétní, konkrétní mm -hmm. případ, který si, jako, úplně se necítím tím povolán tím, kdo tohle bude jako vyloženě jako hodnotit. Ale jako, jakou otázku si člověk u toho musí položit je to, jestli v okamžiku, kdy vlastně my říkáme, že něco stojí nějaké peníze a zároveň potom jako k tomu dáváme slevový kot, ale který dáváme jako vlastně jako všem, tak jestli tohle by mělo být to, co potom vlastně, jaká by měla být teda ta referenční cena, jestli je to vlastně ještě před tím použitím toho, toho poukazu, slevového kódu, anebo je to vlastně ta cena až po tom slevovém kódu, protože přece jenom každý má právo vlastně ten slevový kód jako využít, kliknout na něj a, a, a v té chvíli vlastně to je cena, která je vlastně jako daná pro všechny. Jo? A tohle je jedna z těch jako otázek, na který jako ten, ty názory se se různí, uh, skutečně se pořád i různí názory na, na spoustu právních věcí, ale v tomhle, v tomhle, uh, v tomhle bude jako hrozně fakt jako záležet na těch jako potom, těch konkrétnostech, no, protože pokud my něco jako fakticky prodáváme za tisícovku, byť po nějakém jako dání slevového kódu, ale který se nám tam dá třeba úplně jako automaticky, no tak je asi pak jako těžký tvářit se před tím spotřebitelem, že skutečná cena byla prostě jako 1500 Potom, hmm. když budu dávat nějakou další slevovou akci, kde už třeba ten slevový kód nebude a jako tu referenční cenu budu brát těch 1500k a nikoliv třeba jako tu tisícovku hmm. po zadání nějakého kódu, který se mi ale notabene tam zadá třeba jako sám automaticky. Jo, jako mnoho z toho může být potom vyhodnoceno jako nějaká snaha obejít prostě ten zákon jo? Mm -hmm. a nemusíte to úplně jako dvakrát fungovat. Ale jak říkám, je to je to věc, která si vždycky zaslouží jako mnohem blížší podrobnosti, než jako člověk z jakkoliv pohodlného gauče. Uh, prostě jako vypálí svůj názor. Jo, tomu rozumím, to je v pohodě. To spíš jenom, že uh, jsem úplně, se mi to vrátilo zpátky do hlavy a právě ten slevový kód, který už tam byl napsaný a, a říkal jsem si, tyjo, proč tam uh, je vůbec napsaný slevový kód, když už rovnou by ten produkt mohl být slevněný, když je vedle tlačítka napsaný slevový kód, který mám někam jako zadat a automaticky dostanu 10 nebo 15 slevu. Bylo to prostě takový... jako, jako uh to je samozřejmě otázka spíš na nějakého jako jiného specialistu. Jo? Já jako se trošku domnívám, že to může jako letos udělat i s, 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 tím, s, tím, člověkem jako takovým, že vlastně může mít jednak pocit, že to je nějakým způsobem exkluzivní, jo? že to je jako exkluzivní pro něj, že vlastně jako nemusí vědět, že to prostě slovo je jako done, úplně jako všem. Takže to je jako první point. A druhý point je, že, že zase to na ně může jako fungovat prostě jako strašně fajn, že vlastně si řeknete, jo, to stojí normálně takhle, ale oni zrovna tady mají ten slevový kód, který já bych mohl použít, no tak mě to motivuje k nějakému jako nákupu. Jo. Takže jako hmm. neříkám, že to nutně musí být něco, co je jako zakázaného, ale bude jako zajímavý pozorovat, jak se každý z těch e-shopů s jako vypořádá, vypořádá v rámci uvádění potom těch jako referenčních cen u těch, u těch slev. Na druhou, stranu, na druhou stranu spousta těch Uh, spousta těch e-shopů už jdou třeba sami nějak, jako nějakým způsobem jako dál, že jako zobrazují třeba jako ty jednotlivé ceny, uh, nejen prostě jako tu poslední za v průběhu posledních jako 30 dní třeba, ale uvádí jako vyloženě graf, jak se vyvíjela ta cena v průběhu naskladnění toho zboží, nebo od, od začátku prodeje toho zboží. To znamená, že spotřebitel si rozklikne a vidí tam prostě, jak, jak to letělo nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. A to je samozřejmě do mnohem dál, než jako ta litera toho zákona jako takového. Jo, tak třeba se možná jako nakonec stane to, že vlastně i, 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 ti, i ty ešpy začnou být třeba na sebe mnohem tvrdší, než, než by potřebovali, už v některých věcech jsou, právě protože to může být potom nějaká jako výhoda, uh, nějaká konkurenční výhoda, protože ti spotřebitelé prostě to budou brát jako, jako něco, co je prostě fér. Ale ještě se bavíme o E-shopech mm -hmm. a vztahují se tyhle věci i na služby. No, jako jasně. Tohle je docela zajímavý point, protože jsem se i setkal v, v rámci, v rámci své praxe, s tím, že. že v zákoně třeba ochrany spotřebitele se hodně často mluví jako o kupní smlouvě, jako o smlouvě o koupě a je to takové jako hodně často. A už jsem se jako setkal právě s argumentací, že, že, že jsme řešili nějakou smlouvu o službách a, a někdo říkal, hele, ale teď, teď, ten zákon o spotřebiteli říká kupní smlouva, takže to se na to vůbec neuplatní. No a nebylo to úplně jako, nebylo to úplně jako super argumentace, v každém případě vlastně ten zákon už to dneska, nebo od 6.1., tak to začíná trošku jako zpestřovat, respektive zpestřovat, zpřesňovat. A jasně, dopadá to prostě i na poskytování, na poskytování služeb. Dokonce vlastně ten zákon nebo ta novela přináší, a přináší i nějaké jako nové definiční změny, co se týkají třeba nějakého jako digitálního obsahu nebo digitálních služeb. Jo, že, už, že už jako rozeznává to, že se neprodávají jenom rohlíky v obchodě anebo, uh, nebo kazety přes internet, ale že prostě už uh, ta, ta škála toho, co všechno se dá koupit, co všechno se dá prodat co všechno spotřebitel může z pozice spotřebitele jakoby si obstarat za peníze, anebo, ne třeba nutně za peníze, ale i za výměnou třeba za nějaké jako osobní údaje, tak do jisté míry vlastně pokrýváme, pokrýváme celou tohleto v podstatě jako téměř veškeré vztahy mezi, mezi podnikatelem a spotřebitelem. Jedna z těch dalších věcí, která v té novele je, tak je, že se trošku zpřesňuje reklamace. Mm -hmm. My předtím, když jsme se potkali a než jsme si přišli sem, tak pro mě bylo úplně jako zajímavý, co to znamená, že se mění i trošku ty podmínky okolo reklamace, tak co v rámci reklamace se mění v téhle novele. Mm -hmm. Tady se tohle, to je jako Tyhle změny v rámci toho reklamačního procesu jako celkovýho. A za reklamaci prostě bereme to, že přijde spotřebitel a řekne, hele, tady mě prostě něco nefunguje. Koupil jsem něco, nefunguje mi to. Chci, abyste, mi to, jako, chci, abyste s tím něco udělali, aby zase, to, aby zase všechno bylo dobrý. A, a tady se jako hodně, hodně často skloňuje to, že vlastně ta novela přináší i něco dobrého právě pro ty podnikatele, jo? že se tam do jisté míry jako zpřesňují nějaké lhůty. To znamená, dneska už máme jako přesně daný, že prostě do 30 dnů by ideálně mělo dojít jako by k reklamaci toho nebo vyřízení té reklamace jako takové, ale zároveň, když tu reklamaci vyhovíme, opravíme to, ten spotřebitel si proto nepřijde, tak jsou tam nějaké, nějaké, jako možnosti, jak se zhojit na tom spotřebiteli ve smyslu nákladů třeba na to jako uskladnění, protože věřím tomu, že u některých, u některých jako e-shopů to může být jako komplikovanější. Ale obecně se nám trošičku mění, nebo trošičku, zpřesňuje se nám nějaká jako koncepce něčeho, čemu se říká zákonná záruka, Byt je to spíš jako pojem ve společnosti, než, než zákonný pojem, a nějaké potom jako dobrovolné záruky. Jo? Protože, <coughs> pardon, Zřík ta situace byla taková, že vlastně, ještě za starého občanského zákonníku, tak byla prostě daná jasně nějaká lhuta, dva roky, po kterou prostě jako to zboží má nějak jako fungovat, v okamžiku nefunguje, tak prostě ten, ten podnikatel má povinnost se prostě o to nějak postarat a podobně. S příchodem nového občanského zákonníku Uh, nám tam jako vznikla jako pár takových jako drobných nepřesností, které prostě, uh, tak jak obecně se říká, že 10 právníků, 10 uh, názorů, uh, respektive 100 názorů, protože každý má samozřejmě svých 10 názorů, tak v tomhle, tomhle, případě to bylo jako opravdu uh, takový jako základní dva myšlenkový proudy o tom, jestli ta zákonná záruka existuje nebo neexistuje. No a dneska vlastně už se jako to nějakým způsobem jako vyjasnilo a v podstatě se říká, když kdokoliv koupí zboží, to zboží je nějakým způsobem vadný, tak ten spotřebitel má právo vlastně do dvou let Uh, respektive za dva roky uh, nebo po dobu dvou let vlastně uplatnit nějaké jako právo spojené s tím, že už to zboží není takový, jaký mělo být. A co se nám tam vlastně jako liší, je to, že, že, že dřív tam byla nějaká šestiměsíční lhůta, dneska je to roční lhůta, uh, V okamžiku, kdy prostě se to během toho prvního roku prostě se něco pokazí, rozlepí se ti boty nebo cokoliv, tak uh, se předpokládá prostě, že nebo, nebo ten, uh, ten, kdo má pro, prokázat, že vlastně to bylo v pohodě, tak je ten podnikatel, jakmile se překlopí ten rok, tak vlastně už se nám to trošičku mění a už by ten spotřebitel měl být schopen jako prokázat, že opravdu je to něco, co se tam prostě jako vyloženě jako pokazilo. Takže, takže uh, s tím jsou samozřejmě potom jako spojený i další věci. V té praktické rovině to dopadne tak, že, že každý by se měl podívat na svůj VOP podívat se, v čemu vlastně on sám říká záruka. Protože jako tady ta dvouletá lhůta, něco, čemu říkáme zákonná záruka, vlastně není jako zákonná záruka ale spousta lidí to spojuje potom dohromady, protože existuje nějaká normální záruka, kde jako smluvní záruka, která ze zákona není, ale každý podnikatel jim může nabídnout, když řekne, hele, po dobu nějaký doby, tak prostě ti zaručuju, že to zboží bude stejně kvalitní, prostě jako jak na začátku, v okamžiku, kdy nebude, ale zároveň tě se zřídil veškerýma těma podmínkama. to znamená, že když to máš solid, tak to nebudeš pepřit, když to máš pepřit, nebudeš to solid, můžeš se o to prostě jako starat hezky a stejně se tam něco pokazí, my tě to moc rádi jako opravíme a vlastně ti to v rámci ty jako uděláme. Takže vlastně v té praktické rovině první, co by vlastně potom měl ten, ten podnikatel udělat, je podívat se do těch svých VOPček a po případě do nějakých jako záručních podmínek nebo čehokoliv dalšího, nějakým způsobem tohle to on v tuhle chvíli řeší. Jo, a jak k tomu vlastně jako přistupuje. Ve vztahu k tomu, k té reklamaci, respektive úplat, protože jsme trošku jako odbočili, Uh, ve vztahu k, k právům z toho plnění, taky se nám trošičku mění ty postupy toho, co ten spotřebitel může po tobě, jako po prodávajícím, chtít. Jo, tam zase ta, je to něco, co, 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 co jako dává smysl, že to prostě, uh, si myslím, že to pomůže prostě těm podnikatelům, že spousta a, a, a samozřejmě i v praxi jsem se prostě tím, s tím jako setkali, že kvůli každý hlouposti, kterou ten spotřebitel jako by našel na nějaký zboží, ale opravdu jako zbytečnosti, tak automaticky prostě už to směřoval k tomu, že prostě chce odstoupit od ty smlouvy, chce zpátky své peníze. Prostě byla to nějaká lehce opravitelná věc. Mnohdy je to samozřejmě postup, který je jako nezákonný a vždycky to bylo strašně komplikovaný. Ten, ten, ten v podstatě ta novela přináší to, že, v, že, že tím primárním právem, co ten spotřebitel má, je to, že prostě se ta věc opraví, po případě se tam jako dodá nějaká podstatě, jakoby, a ta nová věc. A aby to právě neskončilo tak, že prostě, já nevím, no, se ti přetrhnou kaničky a, a, ty bys to prostě nový boty, jo, typicky. nebo nevím, jak moc je to typický, ale <laughs> šlo to stejný. Já nevím, jak, já nevím s jakou jak... verbou si zavazeš kaničky, <laughs> Ondrou, <kterou> upřímně. <laughs> možná jestli to slyší někdo, kdo prodává boty, by nám mohl říct, kolik, kolik, lidí už přišlo reklamovat boty, že se jim předrahy tkaníčky mohlo, aby to bylo být velmi zajímavá statistika. Jo, jo, jo. No ale, ale, ale to je vlastně ta pointa, jo? Jako nepřijde a nebude chtít jako úplně nový boty a takovéhle věci. A jsou, jsou tam i nějaké jako korektivy v tom, že v okamžiku, kdy se ukáže, že prostě by to bylo jako Uh, typicky, že prostě fakt stačí utáhnout malinký, já nevím, jo, ručičky nebo cokoliv dalšího, tak přece nebudeme jako řešit úplně jako novou věc, jo, nebo, nebo nebudem, nebudem tady dávat slevy a takový prostě tam ta šance pro to podnikatele vlastně tohle to jako opravit. Jo. Ale to se bavíme v nějakém jako high level toho, co, co vlastně se jako mění, uh, těch, těch, těch věcí a vlastně jako drobnost. Tam jako pojďme si říct jako na rovinu, že to není úplně jako malá novela, že spoustu věcí se snaží napravovat, ve spoustě věcí prostě implementuje nějaké jako směrnice Evropské unie, v některých mezích jde nad rámec ty, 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 ty směrnice, v některých věcech jako nejde nad rámec ty směrnice a, a, jsou tam prostě jako různé, různé jako ustanovení typu, dřív třeba například bylo jako v podstatě dobrovolné, jestli budeš uvádět svůj telefon, respektive ten zákon říkal, že máš po případě uvádět svůj telefon, teď už říká, že máš uvádět třeba svůj telefon v rámci té komunikace nebo, nebo té dokumentace vůči tomu spotřebiteli. A mm, takže ta míra detailů, o kterou, jako, my jsme schopni vlastně uh, jako, si, si jako dneska říct, tak uh, bohužel bohužel přál bych se, aby ten podcast byl mnohem delší a mohli jsme to probrat úplně jako celý. Jo, tak ono vždycky a ve většině těch novel je jako těch věcí spoustu, hmm. které uh, něco upravují, napravují, zlepšují. Takže. To chápu. Na druhou stranu ve světě jako marketingu a podnikání je vždycky každá takováhle novela trošku strašák, protože lidi se v tom extrémně neorientují a představa toho, že si mám nastudovat, se všechno ta novela mění a z mýho pohledu já bych tak 80% věcem vůbec nerozuměl. Takže jsem rád, že se Takhle můžeme bavit a trošku zprostředkovat i lidem uh, takový ty nejzásadnější, řekl bych takový ty highlighty, té novely, jo, uh, jo, co pro ně můžou být uh, fakt uh, takový tohle jo, má mít a udělat to, protože jak se ještě tomu říká ta tlačítková novela, mm. tak ono to hodně jako zkresluje. A přišly i nějaké dotazy, a právě ty byly, mm. jestli se to stahuje jenom na e-commerce, jenom mm. na prodej produktů, mm. jako fyzických produktů, nebo jsou to i služby, mm. nebo je to právě i nějaký, nějaký princip, nebo se to stahuje i na digitální marketing mm. jako mm. takový, mm. protože těch produktů, které se online prodávají, je mnohem víc. Mm. Takže ono, ono je to právě docela... Uh, jako jako rezonovalo, co jsi mě vlastně jako, nebo co říkali, že předpokládám, že na konci přijde otázka, tak co by člověk jako měl udělat. A moje odpověď bude, no měli byste si jako opravit vlastně ty jako VOP, že jo. Ale uh, jako. Ať, to je, to je, jak, to, jak to říct, aby to nevyznělo hloupě, jo? ale velká část mých práce spočívá v tom, že prostě někdo říká, hele, potřebujeme, aby nám někdo jako zkontroloval ty VOPčka a já tam prostě vidím VOPčka, který už jsem viděl jako genericky na tisíce různých jiných jako e-shopech, kde prostě mnohdy ani ty lidi jako třeba nevyměnili správně ty, ty osoby. Prostě ty vodnikať vzali, udělali Ctrl F, našli si toho, kdo to, kdo, prostě toho podnikatele to vyměnili za svoje ičo a podobně. A viděl jsem i případy, kdy prostě ani to ičo nebylo jako změněný dobře, jo? Ne. nebo že prostě tam nechali adresu. A, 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 tím chci říct, že prostě v okamžiku, kdy za někým takovýmhle jako, jako přijdu a řeknu, jasně je potřeba opravit se VOP a opravte si tady tohleto, že prostě mění se ty práva ty reklamace, tak je mi jasný, že prostě ty lidi s tím budou jako bojovat a že to pro ně jako nebude úplně jako příjemný. Takže ono jako na jednu stranu, na jednu stranu ano, pojďme si jako, pojďme se zbytečně jako tím nestrašit a pojďme jako si, si říct ta jednoduchá řešení, ale ona ta řešení prostě jako mnohdy nebývají v tomhle tom jako jednoduchá. Na druhou stranu podle mě podle mě jako dost jako rozdíl mezi tím, co vlastně děláme tak nějak jako vědomě špatně a věci, které prostě jako uh, bychom mohli fixnout jednoduše, ale jako neuděláme to, protože jako že z toho nějakým způsobem jako benefitujeme. No a pak jsou to jako další jako věci okolo, že vlastně i potom ta, asi dovedu si představit, že i ta diskuze s tou čojkou by byla jiná. Jo, no ta bene, co jsme třeba nakousli a nedořešili, tak jsou vlastně ty ověřované recenze. Jo? Jako to, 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 co vlastně jako. Uh, taky se tak nějak jako myhlo tím, tím, veřejným prostorem, jakože, že to něco, na co je do, jako dobré dát si pozor. A tohle je jedna z těch věcí, protože prostě uh, zákon nově bude jako říkat, že v okamžiku, kdy používáme nějaké uživatelské recenze, nebo uvádíme, že prostě nějaký spotřebitel od nás nakoupil, hrozně se mu to líbilo, dal nám pět z a či, cokoliv, tak máme povinnost uvádět informaci, zda ověřujeme tu recenzi, že opravdu je, že opravdu je jakoby uh, reálná a, a pak, když ověřujeme, tak jako vysvětlit, jakým způsobem jo, to ověřujeme. Jo? Tohle se třeba na začátku jako dost jako misinterpretovalo hned na začátku, že pokud nejsme schopni ověřovat ty recenze, takže nesmíme mít, jako, to není pravda. že se vypořádat s tím, že se prostě explicitně tam ukáže nebo uvede, že opravdu tyhle recenze nejsou ověřované. Jo, ale, ale, ten trend je jednoduchý, nebo, nebo respektive ta myšlenka toho zákonodárce zatím je jako jednoduchá. Prostě pokud se chceme chlubit s potřebitelskou recenzí, tak prostě dejme si pozor na to, aby to byla jako opravdová. Jo? A naopak, naopak prostě jako nesnažme se ulovit spotřebitele na to, že mu bude lhát, že někdo s náma byl spokojený, když prostě jako nutně jako nikdo také v životě jako neexistoval. Jo? Takže, takže, právě jeden z těch jako principů, co se zavádí, je samozřejmě povinnost ověřovat ty recenze jako takové. Jo? Uvádět tam, jakým způsobem jsme to ověřovali. Ono zase, jo, může to znít prostě jako strašně složitě, ale věřím tomu, že Věřím tomu, že vlastně ten způsob je, tam, tam je prostě jako důležitý být schopen prokázat to, že ten člověk jako od nás opravdu jako nakoupil. Jo, jako není to o tom, že bychom museli uh, prostě se mu jako prohrbovat pokojíčku a, a donutit ho, aby si schoval účtenku a takové věci, to asi jako úplně ne. Ale jako je dobrý jako v okamžiku, kdy jsme na internetu, používáme e-maily k tomu, abychom jako prodávali zboží, posíláme tam uh, nějaké jako informace na ten e-mail tak pokud jsme schopni prostě spárovat objednávku s e-mailem a, a, využívat ten e-mail i, i, tímhle způsobem, tak věřím tomu, že vlastně se jako velmi jednoduše dostaneme do nějakého systému, v rámci kterého vlastně skutečně ověřujeme tu recenzi jako takovou. Hele, na tomhle celým mi přijde úplně zajímavý a, a, teď jsem si to uvědomil, že tak, jak se bavíme o celé té novele, tak až mám pocit, že pokud budu <hým> podnikat normálně jako eticky a s nějakým jako zdravým selským rozumem, tak až mám pocit, že se pro mě moc věcí vlastně jako nemění. Jasně, musím ne. opravit ty všeobecné obchodní podmínky, to je věc, která je prostě daná, ale rozumím tomu, že jenom opravit všeobecné obchodní podmínky a pak se podle nich nechovat není vůbec cesta. Jasně. A dokonce mám pocit, že to je přesně ten jako opačný pohled, že vnímám takovýto, hele, pokud podnikám s radostí, dělám ty věci pro ty lidi s radostí, tak jednak eliminuju to, aby vůbec si na mě někdo stěžoval, hmm. protože se to jako nestane, pokud... Hmm. Fakt to dělám pro ty jako zákazníky a mám nějaký pro přístup hmm. a s největší pravděpodobností mi možná někdo odpustí i nějakou lehkou chybu v obchodních hmm. podmínkách. Hmm. Versus to, když si jenom jakože napíšu obchodní podmínky a pak to stejně budu sekat jako baťa cvička a je mi to úplně jedno, ale v obchodních podmínkách to prostě budu mít jakože dobře. Hle, je to, je to hrozně vlastně jako zajímavý přístup, jo, protože. Uh... Jako cílem nějakého marketingu je samozřejmě, nebo jakýkoliv jako marketingové aktivity je vlastně jako co nejvíc jako prodat to zboží. Jo? A teď, teď je otázka, každý, každý tu hranici, za kterou by se měl jako zastavit, vidí trošičku jinde. A nechci jako otevírat bolestivý téma cookies, ale to byl zrovna jeden z těch jako zářných příkladů, vlastně, kde se nám to... Kde, kde se to jako rozdělovalo fakt jako do několika skupin. Od, od lidí, kteří to prostě jako brali, explicitně jako ten zákon prostě dodržovali do poslední, do poslední fakt jako tečky s tím, že to berou smrtelně vážně a s vědomím toho, že přicházejí jako vohodně moc dat, ať už to byly jako analytický data, statistický, nebo, nebo se jim jako významně vlastně jako snížil remarketing jako takovej. A, takže jako ty to brali jako hrozně jako poctivě a pak samozřejmě byly jako různý mezistupně. Jo? A, a, vždycky tam bylo jako, na čem se to lámalo je to, co, co vlastně ten podnikatel byl ochoten udělat pro to, aby získal od toho uživatele vlastně ten souhlas s tím cookies. Jo? A jako těžko v tomhle jako příkladě, když se vrátíme zpátky do té, do té tří králové novely, tak je jako jsem jako Vlastně jako sám jsem zvědavý, jak na ty, ty společnosti uh, zareagují. Protože ano, dneska, jako když člověk zadá do Google prostě vzorové všeobecné obchodní podmínky, tak na něj jako vyskočí spoustu dokumentů. Já sám prostě ty dokumenty někdy vidím, když je jako reviduje a vidím, že jsou prostě jako zastaralí a že prostě třeba nejsou úplně jako funkční, jo, nebo nedávají smysl, nebo prostě to, že to ten podnikatel jako vezme a jenom opravdu jako vymění hlavičku, tak si třeba neuvědomí nutně, že nesedí jako na jeho situaci. Jo, že prostě tam mu třeba buď mu tam něco chybí, nebo mu tam prostě něco jako přebývá. A pak on sám vlastně ty svoje obchodní podmínky jako nepoznává, protože vlastně jako nikdy jako neměl potřebu. A bere to jako, že to je něco, co je prostě potřeba na tom webu mít a, a prostě se s tím takhle jako vypořádá. Ale na druhou stranu prostě jsou i nějaký, máme zde třeba APEC, kde prostě uh, spolupracuje s nějakou advokátní kanceláří, která prostě jako vydává vzorové podmínky, byť, byť samozřejmě zase je tam nějaký jako disclaimer. A, a, jako vždycky jako říká, nebo vždycky je jasný, že za, za to zodpovídá vlastně ten podnikatel, který si to nasadí na ten web. Jo. Takže jsou tam potřeba nějaké drobné změny. Takže v okamžiku, kdy prostě to člověk vezme nějak jako základně minimalisticky, rozmyslí si každý svůj jako další kroky, nějakým způsobem upraví ten, ten objednávkový formulář, vůbec ten proces, protože tam je samozřejmě potom jako víc věcí, na co je potřeba dát si pozor. A prostě najde nějaké obchodní podmínky které jako legálním legální způsobem jako získá, než že to okopíruje od jednoho z jako z největších 10 jako uh, e-shopů <laughs> e a, a, a vlastně se to jako nějakým způsobem naimplementuje nechá si to jako lehce něčím kontrolovat tak si možná vlastně ani jako nevšimne že, že uh, nebo už si jako nespomene že že toho, že toho 6. ledna prostě jako něco přišlo. Jo. Ale zase nechci to prostě, nech, nechci to, uh, nechci to, uh, ty problémy s tím spojený jako zmenšovat. Jo. Pojďme si, jako, když se vrátíme zpátky, když jako přicházelo GDPR, tak jsme se jako v mediálním prostoru setkali vlastně se dvoma takovými jako názorama, ať už se bavíme o nějaké třeba jako odbornější veřejnosti. Ten první názor byl uh, vlastně takový ten jako prvodní, to bylo takový to, je to drastická změna, všechno jako se těžce změní, jako je to úplně jako všechno, všechno je to úplně jako, tohle jsme tady nikdy nezažili, úplně jako všechno se mění. A, na, a, a, v, a vlastně v druhý vlně přišel jako druhý názor, který byl jako neméně tvrdý, který říkal, ty co, co lžete, teď prostě to už tady jako mnohdy bylo, to jsou prostě jen jako maličkosti jako okolo. Prostě jako neděste tady ty lidi, že se něco mění, vy se snažíte jenom tohleto. A, a ty byly teda asi pro lidi sympatičtější, že? <laughs> a, no ale ta pravda byla stejně zase jako někde uprostřed, jako jo, že, že jako a ano, lecos leco bývalo v té směrnici, která nebyla úplně jako vhodně do našeho zákona implementovaná, tak co bývalo stejný, ale, ale potom jako v realitě se stejně zjistilo, že prostě a, spousta těch věcí, ty lidi o tom v životě neslyšeli, že by to jako někdy měli dělat. Jo? Takže jako pak jsou takové jako hodně jako překvapení. Jo, to je, to, to je, jako když se nějakým podnikateli řekne, že by měl jako vydávat nějaké potvrzení že o té reklamaci a nějaký, jako, a nějaké reklamační protokol a takovéhle věci. A, a co, fakt? Vidíš, a zase jenom se vrátím k tomu. Přijde mi to úplně jako s nějakým zdravým selským rozumem, hmm. pokud tomu jako přistupuju, hmm. a záleží mi na tom zákazníkovi a chci v tom mít nějaký pořádek, hmm. tak mi to přijde vlastně jako úplně logický. Jo. Že, jo. Jo. že tohle jo. nejsou věci všechny, o kterých si jako povídáme, tak vlastně i tak trošku rozumím, proč se tomu začala říkat tlačítková novela, když v nějakým jako pohledu spotřebitele na první dobrou, možná to bude taková nejzásadnější a nejčastější věc, co někdy budu jako vydávat, kde se to bude trošku jako lišit, co tam je napsáno, ale, ale kromě ještě těch reklamací a, a, vůbec toho celého, jak to bude jako probíhat, tak uh, mě by stejně ještě zajímalo a chtěl bych se vrátit k tomu, co to znamená vůbec pro e-mail marketing, mm -hmm, protože mm -hmm. jedna věc je, že nějaký třeba tlačítko, který musí být pro nějaké dokončení objednávky, tak myslím si, že spoustu lidí může napadnout, jestli takovýhle tlačítko musí být i v e-mailu. Mm -hmm. A stejně tak třeba, co se týká srovnávání jako cen, mm -hmm. takže nějaká sleva, mm -hmm. stahuje se tohle i na samotný e-mail, nebo, mm -hmm. nebo ne? Uh, jo, v zásadě jo, v zásadě jo. Byť ta důvodová zpráva třeba má nějaký jako use case, kdy, kdy uh, důvodová zpráva je takový jako dokument, který se předkládá, když se, se předkládá zákon ke schválení, tak aby jako se vědělo, co, co se třeba jednotlivými ustanoveníma myslelo. Není to nic úplně jako závazného, ale je dobré si to jako většinou přečíst. A tak tam se právě hovořilo o nějakých jako use týkajících se třeba i e-mail marketingu. Ale většinou, je, je, potřeba se jako rozdělit dvě věci. Jo? Jako jedna věc pokud my jako promujeme nějaký konkrétní zboží, respektive prostřednictvím nějaké slevy a nebo je si prostě upozorním na to, že jsme naskladili nové zboží, že to zboží, prostě, protože jsme ho naskladili, tak je prostě jako všeobecně jako ve slevě. Jo? a v, a v té chvíli vlastně už, už, už ten zákon říká, že že ten dosah toho ustanovení, které by nás nutilo uvádět třeba tu referenční cenu, takže už tam prostě jako není. Jo, už jenom proto, že prostě jako neinformujeme o, o, o konkrétní možnosti koupí konkrétního zboží, ale prostě mluvíme o tom, že se rozjíždí třeba slevová akce. Jo, typicky prostě jako od září máme všechny notebooky prostě s 10% slevou, jo? Tak, tak, není povinnost tam vylustovávat každý ten, každý ten ten. Ok, ale stejně to potom znamená, že na, v e-mailu to nemusí mít, říkám, hele v září nebo teď v lednu bude mít slevy na všechny notebooky 10%, ale na e-shopu, když už přijdu, tak u každého produktu stejně musím mít tu referenční cenu versus uh, tu slevu. Je to tak? Já ti Ondro nechci podkuřovat, ale uh, říkáš to úplně přesně tak? No. Prostě, prostě se ti to tam... Uh, prostě ten, ten spotřebitel je vlastně chráněný tím, že, že že dřív nebo později on by se to fakt jako dozvědět měl. Jo, takže vlastně pokud by se jako v tom e-mailu e to prostě udělal chybně, tak ti to pravděpodobně nepomůže, protože na tom e-shopu už bys to měl mít prostě jako dobře. Tam už jako to asi úplně jako... Uh, samozřejmě předpokládáme, že na e-shopu to děláš dobře a v e-mailu to děláš záměrně jako špatně, ale prostě tady taktika ti prostě jako nevíde. Jo? Mm. Protože prostě ano, okay. jak říkáš správně, ty tak na tom e už tam tu, jako zase tu jako cenu vidíš. No? Takže jako jediný, co víš, tak bys prostě jako moc bys asi jako nezískal, kromě jako zbytečného nákladu a, a riskování, že se to jako potom dostane. Nicméně ten e-mail jako takový tam, tam se nám tam objevuje ještě jako několika různých jako které jako můžou přijít jako, jako docela zajímavý a vlastně jako zásadnější, protože pořád mám asi takovou jako tendenci oddělovat nějakou jako marketingovou rovinu a potom takovou tu jako obchodní rovinu, kde prostě jako řešíš opravdu nákup, prodej, reklamace a ty věci jako okolo. A ve vztahu k tomu se nám tam jako vlastně tam jako lehce přibývá nebo se jako modifikuje jedna povinnost a to je to, o čem my vlastně informujeme jednak toho spotřebitele před uzavřením smlouvy, ale zároveň uh, v okamžiku potom uzavření ty smlouvy. A mluvím jako vyloženě o transakčních e-mailech v okamžiku, kdy uh, dojde k uzavření smlouvy, tak my bychom vlastně měli tomu spotřebiteli jednak zaslat potvrzení o tom, že ta smlouva byla uzavřena. To je jako docela logický a to se už vlastně do jistý míry dělá dneska teďky. Ale co je ta změna, je to, že my bychom měli jako v nějakém uh, zákonu hovoří o nějakém trvalém nosiči dat, bychom mu měli vlastně poskytnout zjednodušeně řečeno, velmi zjednodušeně řečeno, ty obchodní podmínky, který on nám vlastně jako by odsouhlasoval na začátku toho obchodního procesu. No a vtip spočívá v tom, že vlastně trvalým nosičem dat je pochopitelně myšlen třeba papír, ale je tím myšlen třeba i právě jako e-mail. Jo. A tady se asi dostáváme na takovou jako trošku jako, jak to říct, no, asi nebudeš rád za to, co ti řeknu. <laughs> ale, myslím si, ale myslím si, že to jako, asi jako dospěje k tomu, že prostě se, se, se do, do míry jako tomu, že by vlastně v rámci těch transčních e-mailů měly chodit prostě jako PDF s, tím, s těma obchodními podmínkama. A ten důvod je právě tom, že prostě uh, mnohdy uh, podnikatelé prostě si změní obchodní podmínky uh, a vlastně to nikdo nikdy jako téměř jako nezjistí. Ono samozřejmě to do jisté míry jako zjistit jako lze, ale proto spotřebitel ten v očích zákonodárce, ten spotřebitel není prostě úplně jako MacGyver, který je schopen si poskládat jedna a, a jako všechny věci dohromady a prostě vyřešit celou situaci. A z toho důvodu se je snaží chránit. A snaží se je chránit i tady proti tomu, aby se prostě pod jeho rukama, bez jeho vědomí, neměnily prostě nějaké jako podmínky, zkracoval se jeho práva. Jo, takže v té chvíli vlastně ty řešíš, jak k němu dostat na trvalém nosiči dat, Uh, nějaké prostě jako obchodní podmínky, ale chápu, nebo no dovedu si asi představit i nějaké to technické omezení, že posílat jako komukoliv prostě e-mail s PDFkem a uh, notabene, pokud je to člověk, který není registrovaný, je to první e-mail, který vlastně na něj jde, takže to může být jako docela dobrodružo já jsem si teď úplně, a, jak si říkal, na trvalým nosiči dát, tak jsem si úplně a, říkal, jaký by to bylo, když mi přijde domů balíček a přijdou mi ty obchodní podmínky vytisklí, ale přijdou mi na takovém tom papíru, jak výjíždí účtenky z obchodu, aby zhruba za tři až čtyři měsíce to vypletlo a nebylo to vidět. No, asi bys jako neunesl potom ty svoje povinnosti, hele, ale uh, jako uvidíme, no, uvidíme, jak se s tím vlastně, uh, jak se konkrétně s tímhle jako potom ta ta, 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 veřejnost jako vypořádá. Jo? Protože každý na to nahlíží trošku jiného úhlu. Pro někoho prostě největší, největší, neštěstí jsou ty slevy, pro někoho jsou jako největší neštěstí ty, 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 ty reference. A někdo ale pravděpodobně, že ta většina asi bude spíš jako trpět tady tím tím. Jako prava těch obchodních podmínek a, a, to si myslím, že bude pro všechny jako asi nej. nej taková jako, jak to říct, že to je jako je ta nejzásadnější změna, se kterou každý jako musí počítat. OK. Mm. Jak často se vlastně ství praxe? Mm -hmm. Všeobecně jako obchodní podmínky mění. Jsou to jako drobné úpravy, to chápu. Mm, mm, teď ale mm. vnímám, že je to něco jako většího, mm. takže si takové jako, obchodní podmínky vyžadují mnohem větší jako revizi, mm. což ale pokud to budu chtít udělat pořádně, tak uh, si to asi nemůžu přesně, jak si říkal, stáhnout od jednoho z deseti největších e-shopů, změnit hlavičky, změnit i e chat telefonní čísla mm. a prdnout to na svůj web. Ale v ideálním případě, pokud to myslím vážně jak chci dlouhodobě podnikat, mm. tak se možná obrátit na nějakého advokáta. Tak A což s tím už uh, může být vynaložený nějaký další náklad. Jasně. Tak jak, třeba když se podíváš na nějakou svoji praxi, hmm. jak, jak často se takhle všeobecní obchodní podmínky takhle markantně mění? Jo, hleď, uh, to je, to, jako řekl to vlastně, jako uh, strašně, uh, strašně vtipně. Já to možná zodpovím úplně jako z druhé strany. Jo? Já jako můžu i jako podkrýt to, jak já vlastně jako funguji v okamžiku, kdy mě někdo jako pošle, že má obchodní podmínky a prostě jako není si jistý, jestli jsou jako dobrý, tak jsou nějaký, jako, mám takový jako tier list těch jako, jako chyb, který vlastně já tam najdu třeba jako během prvních jako pár okamžiků a podle kterých jako poznám, že to je to jako fakt hodně špatný. Jo. V okamžiku, kdy, kdy, já prostě dám normálně ctrl F a dám tam ctrl F, nebo prostě jsem řekl F. <laughs> prostě dám možná ctrl... <laughs> si, možná jsem mluvil na Elfa, <laughs> to má dnešní světru. <laughs> ctrl F nebo F. <laughs> a zadám tam obchodní a vyleze tam na mě jako výskyt jako obchodní zákonník, no tak to vím, že to prostě jako hodně zlý. Jo? Jako tam, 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 už, jako, tam, už jako nemám snahu jako říct, pojďme to zrevidovat, něco upravit, ale v zásadě to budou ty stejné podmínky, ale říkám, pojďme prostě vymyslet jako lepší řešení. Jo? To je jako taková jako první věc. Uh, tím, tím vlastně jako ten okamžik, který obchodní podmínky vznikly ještě před, uh, před novelizací občanského zákonníku, který vlastně to, to je účinnost prvního prvního 2014. Jo, takže abys viděl tu frekvenci, jo. Okay. Ale, ale ale opravdu jako stále se stává to, že. Ale nenutně to musí být lidi, kteří jako prodávají přes internet, jo. Mnohdy jsou to prostě jako lidi, kteří mají prostě, uh, třeba je to i jako B2B a podobně, jo, A tam ta legislativa je trošičku, dejme tomu, jako jiná, ale ne, ne, není to jako. Uh, prostě bavíme se o ochraně spotřebitele, neřešíme teď úplně jako, nutně jako B2B. Byť ta novela taky přinesla novinky v rámci B2B, uh, zejména vlastně k nějakému nabízení třeba digitálního obsahu, ale to si teďka hrozně utíkám z otázky. Uh, můj druh, další věc, kterou já se snažím jako vygooglovat, je soudní řešení sporu. Jo, protože uh, přišla vlastně novela zákona o ochraně spotřebitele, uh, která zavedla to, že, že prostě jako spotřebitel má nárok na to, aby uh, se mohl obrátit v podstatě na, na, na nezávislého arbitra, čímž uh, je vlastně jako čojka. A mít možnost to jako mimosoudně vyřešit nějaký jako ten problém. Jo? Mimosoudně to vyřešit ten, a, ten spor. A samozřejmě v rámci zákona o ochraně spotřebitele je napsáno, hele, musíte v rámci těch VOPček máte obecně povinnost informovat prostě od toho spotřebitele o tom, že tuhle tu možnost má, že má tu možnost se obrátit jako na, to, na, ten orgán toho mimo řešení sporu. No v okamžiku, kdy to tam není, tak prostě vím, že to vzniklo prostě teďka v, v opravdu ně, jako krátce po tom roku 2014. No ale tím, tím jako pomaličku končíme, protože ty zásadnější novely už jako v zásadě tam už až tak nic moc jako silného, co by všeobecně jako dopadlo na ten trh, tak jako mm, asi bych už jako si netroufal nic jako vypíchnout, jo. Takže pokud to bereme z téhle strany, tak bych řekl, že tahle novela asi od roku 2014 patří k těm jako zásadnějším. Jo, to jako to si myslím, že asi jako bez zesporu. Okay, mě, mě šlo o to kam směřovat, že jo. Jak, hmm. jak jsem říkal ten Náklad na nějaké jako všeobecně obchodní podmínky, tak na nějakou revizi nebo napsání, tak aby opravdu byly správně, tak jestli to není taková ta věc, která se opakuje jednou za půl roku, hmm. jednou za, za tři, čtyři měsíce, jednou za dva roky, ale pokud se bavíme o šesti, sedmi, osmi letech, tak mám až pocit, že pokud Jasně. to myslím že svým podnikáním jako vážně a s nějakým dlouhodobým horizontu, tak je to něco, do čeho se mi vyplatí investovat a vím, že mám svatý klid a nemusím to řešit přes nějaký fríčkový webináře a zkoumat, co všechno bych měl někde a napsat, protože výsledek může být, že mě to v nějakém čase bude stát mnohem víc, než když k tomu prostě vezmu odborníka. No. Hele, to asi se tak nějak dá tušit a nechci zase jako se vracet k vzkesu, jako GDPR, ale ten nám jako ukázal jako většinou jako to porovnání jako náklady čas a, a ty věci, jako, jako komu se to jako vyplatilo nebo ne. Rozhodně jako tato, ta, jako úprava těch obchodních podmínek, co přijde v souvislosti s touto novelou, tak si myslím, že se neděje každý půl rok ani jako v podstatě každý rok. Jo, je to opravdu něco, co, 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 bude asi jednorázový a, a dali pan Bůh, tak to bude zase jako na dlouhou dobu. A pak už nás bude pravděpodobně čekat jenom třeba nějaký drobnější aktualizace v okamžiku, kdy nějak jako zásadně měníme způsob placení. přecházíme na nějaký jako jiný systém. Uh, já nevím, uh, typicky prostě uh, ne všichni úplně vždycky začínají s nějakým automatickým strháváním, jako mm -hmm. a podobně. Jo, kde zase jo, bude tam nějaká povinnost uh, od toho uh, získat nějaký explicitní souhlasy třeba od toho, od toho spotřebitele. což jsou zase, jo, zase nějaké jako, uh, ty ustanovení, ty novely, které prostě jsme neměli šanci ani jako, jako lehce tak nějak jako nakousnout. Jo. Mm -hmm. Takže jo, jako, jako cestou je samozřejmě uh, tomu věnovat ten čas a klidně si to jako napsat sám. Ale jako, z, z, nevím, no, jako, Ono to zní, z mý, z mý strany to zní jako hrozně blbě, jo, protože vlastně jako uh, já bych jako mohl tady prostě jako říkat, nedělejte to prostě, najděte si advokáta, <laughs> jo, vokum víte, že je prostě fajn, že je slušný, jo. A, Nosí hezký sweater. <laughs> – No, jasně, jasně umí, se, umí, se, vánočně oblíknout, na rozdíl prostě od moderátora. A, a, jenže to se mi jako říkat nechce, jo, protože vlastně jako ne všechno vždycky jako nutně, jako ne každá věc jako nutně jako vyžaduje jako zásah toho advokáta. Jo? Jakože opravdu, když si přečtu, přečtu v novinách, že mám změnit text tlačítka a zásadě mě to nebolí, no tak prostě řeknu programátorovi, ať z, přepíše to tlačítko. Jo? A nemusím kvůli tomu volat právníkovi a ptát se ho, jestli mám přepsat to tlačítko, aby on mě poskytl analýzu na to, co už já jsem si přečetl třeba v těch novinách. Jo. Ale no nefunguje to ve všem, jo? takhle prostě. No jasně. Takže jako všechno se, všechno se jako nevyřešíš sám, ale já sám jsem většinou takový, jako se snažím. Uh, nebo takhle, jako nesnažím se hledat problémy tam, kde si myslím, jako, že vlastně jako vůbec nejsou. Jo? Takže jako z mý praxe jako chápu ten tvůj způsob uvažování nad tím, že je jako dobrý, když si některé věci ty lidi udělají sami. A, a, a nabídnout jim to možnost, jak si to udělat jako sám. Jo? prostě jako, už jsem to jako zmiňoval, prostě jsou nějaké vzorové vzorový podmínky, které jsou Vytvoření advokátní kanceláří a když si je jako lehce někým necháte zkontrolovat, tak je to jako mnohem věčí, menší náklad, než když si to prostě necháte jako od začátku, od začátku do konce psát na míru uh, úplně jako stoprocentně jako přesně. Jo. No jasně, jasně. to je fairway point. To je jako dobrý. Hmm. Ale... No, pro mě, ne. Ale tak... <laughs> Hele, stačí, když kape nemusí pršet, ne? Se přesně, říká přesně, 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 Stačí, když prostě se ozve pár tisíc klientů, kteří budou chtít udělat revizi, tak je aspoň budeš mít díky tomu hezký Vánoce. Uh, je no, tak náročný. Tomu, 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 rozhodně, tomu, rozhodně, věřím. Ale já si myslím, že já si myslím, že uh, ono se to do jisté míry jako přežene. Že, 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 jako se vyřeší ty VLPčka, a chvilku se budou cizilovat prostě ty reklamy a takové věci a pak už zase vlastně fakt si, myslím, že zase za chvilku si za to nikdo jako, jako nespomene. Jo, takže jako je to asi jako spíš jako ten jednorázový náklad a, a má to platit od českého první, jako nepředpokládám, že, že, to úplně jako všichni stihnou. Ale co jsem chtěl říct, ještě jeden takový drobný point k tomu, jako obíháme okolo toho, že to někdo stáhne z, desítky jako největších e-shopů. jako není od věci podívat se třeba na, na, statistiky čojky nebo, nebo, jako závěrečné zprávy nebo tak kde se řeší třeba jako udělený pokuty jako různým těm firmám. jako když už teda člověk jako by si vybíral nějak, jako chtěl by se inspirovat, tak ať se jako inspiruje od těch, kteří jako nedostávají prostě třeba jako každý rok pokuty. Jo, to, to, je také moje doporučení k tomu, jak si to udělat jako do it yourself. No, no. To je taky férový. Hele, ale Josefe, poslední věc a, hmm. a, pak už se rozloučíme, hmm. protože už jsme tady relativně dlouho, ale hmm. A Ty jsi nakousl, že v b 2 b se taky dějou nějaké změny z pohledu mm -hmm. na, na nabízení nebo prodeje nějakého digitálního produktu. Mm -hmm. Tak možná pojďme ještě tohle, protože přece jenom tím, že to bylo nakousnutý, tak spoustu posluchačů by to mohlo zajímat. Zároveň, jako, zároveň ano a zároveň asi ani ne. Ale zjednodušeně řečeno, ten, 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 zákon, který vlastně implementuje směrnice Evropské unie, tak přináší nějaký jako nový pojmy nebo zakotvení definic, co je to digitální obsah, ať se bavíme o e-booku nebo v podstatě jako cokoliv elektronického, nebo nějaká jako digitální služba. No a ta základní myšlenka která je zatím je ta, že vlastně, když řešíme nějaké vady nebo řešíme cokoliv jako spojeného s nějakým digitálním obsahem, tak ten spotřebitel opravdu tahá za trošku jako kratší konec. Jo. Už jenom z toho důvodu, že on vlastně tomu technologické ne vždycky jako musí rozumět. Jo? Že si koupí si program a on jako reálně vlastně jako neví, jestli ten program je dobrý, jestli jako je vadný, jestli to, co ten program má dělat, tak jestli jako fakt jako skutečně dělá. Takže z toho důvodu přišla nějaká potřeba právě jako regulace, eh, regulace toho digitálního obsahu ve vztahu k těm, eh, k, těm eh, k těm, spotřebitelům jako takovým. A to, kde se to stáhne na to B2B, je, je, to takový jako... Já jsem se s tím ještě vnitřně nesrovnal, protože Uh, protože jsem ještě jako neměl moc čas nad tím jako dvakrát rozjímat. Nicméně, Tahle ta úprava, co jsme se jako bavili, a to je věci typu, uh, jo, že máš povinnost třeba jako, když dodáváš nějakou jako službu, tak máš povinnost nějaké jako aktualizace. Jo, že prostě, aby to pořád nějakým jako způsobem fungovalo, po případě máš povinnost vyloučit ty aktualizace, jo, nebo, nebo, explicitně prostě jako říct, hele, my prostě vám to máme v takém stavu, jakým to je, a nepuskytujeme k tomu žádné aktualizace. A vy to kupujete s tím letím vědomím, jo, že to je jako bez těch aktualizací. A náš zákonodárce se vlastně jako nad rámec, rámec té směrnice, která tohle jako zanáší vlastně do toho právního řádu, nebo by měla zanést do toho právního řádu, tak se rozhodl, že, že, to rozšíří právě i na B2B segment, ale to jenom na takový jako třeba jako představme si to jako software as a service, prostě nějaký jako služba. A, a jenom taková, která vlastně jako nemá být pro jako, nebo respektive to dopadá na, takov, na takovou službu, která by měla být jako pro nějakou vlastní potřebu té právnické osoby, jo, což je pojem, který je pro mě jako dost jako těžko uchopitelný a reálně jako dost jako přemýšlím nad tím, co tím vlastně jako ten zákonodárce chtěl říct, protože vlastně máme zde i use case, kdy vlastně i, i nepodika, ne, nebo i podnikající osoba může vystupovat v pozici spotřebitele. Jo, takže jako dalo se to vyřešit jako poměrně jako elegantně. Nicméně prostě ta realita je taková, že vlastně nám to jako zanáší nějaké, jako, a, abych to zase neúplně jako zveličoval, tak jako, se to pokusím zase jako úplně jako nepřiměřeně zjednodušit, že vlastně co řešíme, jsou prostě nějaké aktualizace, řešíme nějaké jako práva zvadného plnění a něco, co, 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 vlastně jako ve finále pro ty poskytovatele toho softwaru i nějaká jako lehčí aktualizace těch VOPček ve vztahu k tomu, že prostě tam jako výslovně pojednají o, o některých těchto těch okolnostích, typicky prostě ta aktualizace. Jo, jestli se to poskytuje, jestli se do, do ale to jako u zase jo, u, u uh, software, který se poskytuje jako služba, jako nedává smysl moc jako řešit aktualizace, jo? protože tam prostě jako s, s, máš nějakou jako službu, kterou čerpáš, čerpáš ji jako většinou třeba na nějaké jako měsíční bázi a úplně jako, jako neřešíš jako, uh, nebo respektive ten prodávající by ani jako m, m, neřešil jako to, že ti, nebo nepřemýšlel nad tím, že by ti tu uh, aktualizaci jako nikdy nedali, jo? Jako, že by prostě řekl, ale Zatím nám to šlo, ale prostě teďka další dva měsíce z těch deseti, co máte zaplacených, tak nám to jako nepůjde, jo? protože prostě jako, jo? jako že, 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 z toho obchodního hlediska to zase nebude taková jako rána. Jo? Takže to jsem jenom chtěl jako zmínit, uh, zmínit ten, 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 i, ten i dopad na to, na to B2B, ale ve finále vlastně to, jestli jsi říkal, že prostě máme málo času, tak jsem možná ti úplně tady zbytečně ti to zabil. <laughs> Já myslím, že jsi to úplně zbytečně nezabil, ono to zase jenom ukázalo na to, že je to nějaká asi praxe, že se tohle muselo jako v minulosti dít, že se s tím někde někdo jako setkal, že přepokám. No, ale nevím, nevím. No, to je, to je, totiž to, jo, jakože vlastně ta premisa je taková, že ten spotřebitel opravdu tomu nemusí dvakrát jako rozumět a bylo hmm. by ho nějak jako tím jako zatěžovat, tak se nějakým způsobem jako posílit jeho práva, jo. Ale v rámci toho B2B segmentu, vlastně ten, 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 zákonodárce ještě takovým jako zvláštním způsobem, že tam do toho motá tu vlastní potřebu, tak jako dává vlastně jako podnikající osobu s tím jako spotřebitelem, ale dělá to takovým jako vlastně zvláštním způsobem. Uh, a, člověk si jako klade teda v otázku, co, co jako, jestli to teda znamená to, že každý do, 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 do té smlouvy napíše, software není poskytován pro vlastní potřebu objednatele a tím to prostě vyhaslí. Jako vyhaslý. Jo? Což co je, jako, asi nepůjde takhle jako obcházet ty obcházet ustanovení tím, že by se to takhle, jako, uh, takhle jako vyloučilo, ale podle mě to takhle jako, jako dopadne. Jo? Takže uh, jako je fakt, že jako zase opakuju, bavíme se o tom jako hodně, hodně zjednodušeně, jo? No, protože musel bychom to jako jít hodně, hodně do důsledku, abychom si jako, uh, řekli vlastně všechny ty, uh, ty konsekvence, které to bude mít ale zrovna ve vztahu, ve k tomuhle si myslím, že to bude jenom takové jako, že pro ty poskytovatele toho softwaru to v rámci nějakého toho B2B segmentu bude opravdu jako nějaký jako lehčejší formulační změny a spíš možná jenom se zapřemýšlet nad tím business modelem. To, jakým způsobem přistupuje člověk k těm aktualizacím, jo, jak, jak, má vlastně ten licenční model nebo obecně ten business model prostě jako nastavený, co se týče jako fíček, jako dodávek a, a custom made řešení a všech těch jako věcí okolo. Jo, takže to jako nechtěl bych, aby tohle to upozadilo vlastně to, co vlastně dopadá jako primárně asi na posluchače tohle, tohle podcastu. Notabene, když je zaměřený na e-mail. Super. Josefe, díky moc. Díky moc za ten strávený čas. Díky moc za to, co jsi tady předal. Já mám zase o trošku víc jasno, tak za to jsem vždycky rád a mě vždycky všechny ty rozhovory, které spolu děláme, tak mě baví, protože a já těším se na ně vždycky, když přijde něco nového, stejně jako bylo cookies, tak já mám vždycky takovou jako obrovskou chuť počkat, až se o tom takhle bude něco natáčet, protože díky tomu konečně získám mnohem větší vhled do toho, co ta problematika nebo ta změna vůbec jako obnáší. Takže moc díky za to, že jsme tady takhle v tom předvánočním čase mohli strávit čas. A vám díky za to, že jste tady s náma byli, že jste si to poslechli. A kdyby vás cokoliv napadlo k tomuhle stům tématu, tak nám klidně napište a pojďme se o tom zase dál bavit. A nikdo neříká, že třeba v prvním kvartále roku 2023 se takhle znovu nepotkáme a neodpovíme třeba na nějaké množství dotazů, které vzniknou až potom, co ta novela vejde v platnost. Protože uh, i po Cookies mám pocit, že se byla taková ta vlna, pak se to trošku uklidnilo a pak teprve z toho výjdou úplně ty ty nejvíc praktické věci, které opravdu hmm. jako fungují, které mají ten dopad i na ty spotřebitele, ale zároveň uh, i pro to podnikání jako takový, jsou v nějakém funkčním modelu hmm. a, a je to všechno jako v pohodě, že, že to je taková ta bublina, ten strach, který vždycky přijde. A je to to, co jsi říkal i z GDPR. Jo, prostě t, hmm. uh, i dnes vidím, že spoustu lidí mají obrovský respekt, někdy bych řekl až strach jako z GDPR a v mém světě už je to prostě zase jenom nějaký přirozený, uh, přirozená jako komunikace s lidma, je to mm. něco přirozeného, co do toho podnikání mm. patří mm. a nelámu to přes koleno, mm. používám zdravý selský rozum, ale nemusím nad sebou mít nějakého strašáka v rámci GDPR. Mm. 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 Jo, hele, u těch cookies to bylo tak, že prostě než to začalo platit, tak byly jako různý misinterpretace o tom, jestli potřebuješ takovýhle tlačítko nebo takovýhle. A vlastně jako tři měsíce na toto rozčíslou úřad, který vlastně vydal v podstatě jako stanovisko, kde, kde jako některý z těch věcí, jako který se ty lidi některý snažili jako protlačit na začátku, tak prostě řekl, jako zapomeňte, prostě všechno vypínat, barvičky, aby jako toto, všechny informace tam musí být a, a vylustoval se jako devět věcí, které tam. Jo, takže jako na konci dne opravdu potom, co, co se převedl, pře, taková ta jako první vlna, kdy se řešily spíš ty emoce spojené jako s tou novelizací a začaly se fakt jako řešit ty konkrétní věci, tak, tak v té chvíli podle mě to šlo jako do jako cestu k lepšímu. OK, tak jo. Josefe, díky moc. Já hrozně moc, Ondro, děkuji za to, že jsi mě pozval do tohohle podcastu. Moc jsem si to užil. Uh, Taky moc děkuji posluchačům a, a, jestli mě vidí máma, tak i má mě. A chtěl jsem hlavně všem popřát klidné svátky, ať se tím tou novelou až tak zase tak moc jako netrápíte. Teď jsou ještě pořád Vánoce, takže věřím tomu, že prostě je pořád co prodávat a je pořád co, je pořád co dělat. Ale až to, až to tady ten jako zhon až, až skončí, tak, tak se do toho dejte a ať vám to jde pěkně od ruky. Takže hrozně moc děkuji za pozvání. Díky, mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.